Kola Jeroným. Co, Terko, jdeme se podívat dovnitř? Ale tady jsou mříže. Zákaz vstupu. Podolováno. No, tam asi nic neuvidíme. Ale vedou tam koleje. Jo, Terka se jde podívat. Tak posvíť, schválně. No, svíť. Dovnitř, no. Tam nic není, viď? Jenom koleje. Aha. Takže nic. Tady jsme byli s Tereskou, když jí byl rok. A dneska je jí 9 let. Teresce. 400 metrů dlouhá chodba. Ty bláho. To jsou věci. To jsou věci. Tak ahoj z výletu. Nezmokli jsme a jsme tu.